Sestavím si program jen těch kanálů, který mě zajímají. Neuteče mi žádný díl oblíbeného seriálu a když mě zajímá něco konkrétního, jednoduše si to najdu. Já totiž přepínám s programy TV.cz. Přepínejte i vy. Černá Hora, to je destinace, o které si dnes budeme povídat. Já vás vítám u dalšího vydání Travel žurnálu. Dnes moje pozvání přijala Jana Patková, která vám určitě není neznámá a je z libereckého čtvrtletníku Bčko. Dobrý den. Dobrý den. Tak já vás tady vítám a dnes si budeme povídat o Černé Hoře. Tak co byste nám o ní v krátkosti řekla? No, Černá Hora, název Černá Hora plně vystihuje to nejvýraznější, co na téhleté balkánské zemi každý ho musí upoutat, a totiž je nesmírně hornatá. V Černé Hoře prakticky není nic jiného než hory a teprve samozřejmě má také mořské pobřeží, to je to, co tam láká spoustu lidí na dovolený, ale jinak je to země nesmírně hornatá a Černohorci jsou díky tomu nesmírně hrdí a jako zajímavost bych uvedla, že na rozdíl od všech ostatních částí Balkánu, kde ten turecký vliv nebo i nadvláda byly více či méně silný, tak v Černé Hoře se to Turkům nikdy pořádně nepodařilo. I díky tomu, jak hodně hornatý to je. A proč zrovna Černá Hora? Jsou ty hory černé? No tak ten název, jinak také Montenegro, se odvozuje od lecčeho. Četla jsem taky teorii, že to je vlastně od borovice černý, která vlastně porůstá svahy některých tamnějších hor, a protože to je jako typická dřevina, tak podle tohoto jinak ty hory nejsou černý, jinak ty hory jsou takový, jak vidíte tady na obrázku. Já se přiznám, že o Černohorcích jsem nikdy neslyšel, že by byli dobří lyžaři. Jak jsou vlastně vysoké ty hory? Dá se tam třeba lyžovat, když jsou tam vlastně jenom hory? No, dosahují 2000 výšek ty hory. Tuším, že tam je asi jedno zimní středisko jako lyžařský, ale moc rozvinutý ten sport není. A ono je třeba si uvědomit, že ona ta Černá Hora, i když přijedete teda na pobřeží, tak tam jsou luxusní hotely a tak, a je to poměrně chudá země. A vždycky to byla hodně chudá země a ty lidi žili v těch horách a ty vesnice o sobě vzájemně kolikrát nevěděli a taky se tam nedařilo nikdy zavést nějakou pořádnou centrální vládu, protože ty vesničani se teda bojovali boji o holý přežití a boji mezi sebou, ty jednotlivý klany. A do dnešní doby se toho moc nezměnilo, co se týče způsobu obživy, takže to je země, kde jako není příliš silná vrstva obyvatel, která by dávala peníze na svý koníčky, třeba na lyžování. A z čeho je ta země vlastně živá, kromě cestovního ruchu, který se, řekl bych, teprve rozvíjí? No, on se teprve rozvíjí, samozřejmě jsou tam nějaké továrny, produkují nějaké potraviny, ale v zásadě ta většina toho obyvatelstva, kterého ale je strašně málo v podstatě, tak žije v těch horách a v těch horách se farmaří. To jsou ještě v podstatě takový ten úplně tradiční způsob života. Tohle je typický obrázek z Černé Hory? No, tohle je typický obrázek, velmi typický obrázek, a abychom si uvědomili malé rozměry všeho v Černé Hoře, kromě hor, tak tohle, to, co je tady vidět, takový ta vesnice větší, ano. Tak to je bývalé hlavní město. Proč bývalé? Černé Hory, protože když se Černá Hora stala součástí Jugoslávie po válce, tak to hlavní město bylo přeneseno do Podgorice, tehdejšího Titogradu, a tohleto město Cetina, tak to o ten status metropole teda přišlo. Tohle je pohled odkud? Tohle je druhá nejvyšší hora, jezerní hora v pohoří Lovčen. Takový velice zajímavý pohoří, který se táhne vlastně přímo nad mořským pobřežím, takže pokud stojíte na té hoře, tak máte nádherný výhled jak do té Černé Hory, na ty nekoneční hory, tak teda na to mořský pobřeží. A tady je takovýhle monstrózní parkoviště z toho důvodu, že na té hoře se nachází mauzoleum knížete Njegoše, což je panovník, který pro Černohorce má asi takový význam jako pro nás Karel IV., i když teda žil poněkud později, žil v polovině 19. století. To je pohled na tu horu? To je pohled z té hory na druhou horu. A tahle ta jezerní hora, to je taková zajímavost, je druhá nejvyšší, tedy v tom pohoří Lovčen, který měl ten panovník Njegoš velice oblíbený. A přál si mít hrob právě tam.
Nikoli na nejvyšší, protože chtěl, aby ta nejvyšší hora byla vyhrazená pro hrob nějakého významnějšího panovníka, který přijde po něm, ale už nikdo nepřišel, takže je tam pořád ještě volno na té úplně nejvyšší. Jak se tam vůbec dá cestovat do Černé Hory? Tak my jsme tam jeli autem, naprosto pohodlně, nejbližší trasa je vlastně přes Srbsko, což je dneska naprosto bezproblémový průjezd, jako i když se tam míjí Kosovo v těsné blízkosti, tak opravdu není problém, není se čeho obávat, pak se projede vlastně celá ta Černá Hora ze severu, což taky stojí za to, já nejsem žádný velký příznivec automobilové turistiky, ale tam se třeba projíždí Úchvatný kanion, je to jeden z největších kanionů silničních v Evropě, ten průjezd trvá asi 1,5 hodiny a pro řidiče to je adrenalin, já to vím, protože zrovna jsem tam řídila já, a pro posádku je to Úchvatný divadlo. A proč je to adrenalin? Protože ta silnička je samozřejmě úzká, jako všechny v Černé Hoře. Samozřejmě, protože to je hlavní tah na Srbsko, takže tam jezdí i nákladáky. A někdy je teda značně exponovaná, že se teda vidíte dolů opravdu třeba těch 500 metrů tu stráň, kam byste se případně teda mohl svalit. Takže je vlastně trochu škoda tam letět. No je to škoda, protože já teda patřím k velkým milovníkům Balkánu, takže já si i každou cestu do balkánské země užívám, protože projíždím nějakou jinou balkánskou zemi a třeba konkrétně tahle ta cesta přes to Srbsko je opravdu pěkná, protože vidíte, jak to Srbsko, který je v podstatě rovinatý a krajině nezajímavý, tak se potom pomalu zvedá k těm černohorským hranicím, až teda najednou přijedete opravdu do říše hor a strží a kaňonů. Jak je to tam třeba s pohonnými hmotami? Já jsem slyšel, že některé balkánské země, takové ty vesnické pumpy, tak tam je to docela zážitek. Ale tak stalo se nám třeba, že jsme natankovali asi o trochu horší benzín, že to prostě nejelo a chcípalo a tak, ale v zásadě jsme vždycky všude dojeli a vždycky jsme ten benzín, třeba v té Černé Hoře, tam jako není problém se vzdálenostma, protože tam ty pumpy v těch menších městečkách jsou všude. Problém ale je, že my to třeba blbě odhadneme, protože si na mapě najdete cestu, která má 20 kilometrů, řekněme, a neuvědomíte si, jakýma silnicema to je a jedete ji 4 hodiny. Samozřejmě uměrně tomu ubývá ten benzín, takže je potřeba na to myslet spíš dopředu, že tam ta spotřeba je opravdu vyšší, protože silnice to jsou serpentíny, které vedou ohromně vysoko a pak zase ohromně hluboko, ale na neutrál se nedá, že pochopitelně, takže spíš takhle. No, ale tohle je co za místo? Tohle je kaplička nad městem Kotor, který se nachází v Boce Kotorský. To je asi nejúchvatnější zátoka nejen v Černé Hoře, ale na celém pobřeží Středozemního moře, řekla bych. Podobá se takovým těch finským fjordům, on to takový svým způsobem fjord je. A protože to je hodně, ale opravdu hodně chráněná zátoka, tak to samozřejmě vždycky byl strategicky významný přístav. Pozůstatky je tady to město Kotor pod námi, to vidíme vlastně z hradu, na který se stoupá do výšky z 280 metrů, ale od hladiny moře, takže těch 280 metrů je skutečně 280 metrů. To město je jako podobná města na pobřeží Černé Hory, takový jako uzavřený, je v hradbách, působí velice památečným a starobylým dojmem, ale Kotor stejně jako jiný města, na který možná ještě přijde řeč, se stal několikrát vlastně obětí zemětřesení, protože to je hodně seismicky aktivní oblast. A naposledy tuším v roce 1979 a velká řada těch památek byla poškozená nebo se úplně sesola, což mělo i jeden pozitivní dopad, protože při tomhletom posledním zemětřesení třeba archeologové v té Černé Hoře našli spoustu památek starších, které byly zastavěný zase nějakou novější zástavbou. Takže něco tam je opravený, něco tam je zrekonstruovaný a něco tam je starší než před tím zemětřesením. Tak takhle namíchaný to. Jak je třeba daleko na otevřené moře tady z toho místa? Ten záliv, ta Boka Kotorská má obvod 100 kilometrů, to je prostě obří. A přímou čarou do moře nebo k moři je to asi 30 nebo 40 kilometrů, protože tam vybudovaný takový jako tunel, ale pokud by to člověk chtěl objet, no tak opravdu těch 100 kiláků to dá. Takhle to vypadá skutečně jako nějaké středomořské letovisko. My jsme se bavili o tom, že přece jenom ta úroveň těch služeb tam asi není taková, nebo se mýlím? Ty služby, které jsou na mořském pobřeží, tak ty jsou prostě na evropský nebo minimálně chorvatský úrovni, to určitě ano, ale
problém je v tom, že to pobřeží je poměrně krátký, takže já bych se třeba docela obávala jet tam v plné sezóně, protože se všichni ty lidi soustředují na to pobřeží. A teď je potřeba si uvědomit, že třeba Černá Hora byla dlouho součástí nejen Jugoslávie, ale po rozpadu Jugoslávie i Srbska. Vlastně bylo soustátí. A ty Srbové nemají v podstatě jiný přístup k moři, než je přes tu Černou Horu, s kterou byli dlouho v bratrském svazku, dá se říct. A hlavně srbština a černohorština jako řeč je úplně jedno a to samý. V podstatě ty národnosti jsou strašně blízký. A ty Srbové nemůžou prostě v Chorvatsku je nemají rádi, tak říkajíc. Bosna a Hercegovina tam má sice malý camfrňousek moře a za prvý je nehezký a za druhý tak tam už ty Srby vůbec nemusí. No pak už je Albánie. Takže vlastně celý Srbsko o prázdninách, kromě turistů z Evropy, se nahrne tady na to pobřeží, který je opravdu kratoučký, tak tam musí v létě být nával. My jsme tam byli na podzim a to bylo překrásné. No. To jsem se vás právě chtěla zeptat, takže lepší je tam jet na podzim? Určitě, navíc ty velký hotely už jsou z části prázdný, to znamená, že tam všude necouраjí ty turisti, jak říkám. Navíc tam funguje takovýto soukromý ubytování, stejně jako v Chorvatsku, ale v sezóně nevím, jak by se kdo chytal, ale my jsme to praktikovali, takže jsme jeli podél pobřeží, kde jsme chtěli, tak tam jsme si zajeli. A jen co jsme s autem postáli někde na křižovatce, už se k nám někdo vrhnul a nabídl nám apartmán, kde jsme prostě zůstali jednu noc a razili jsme dál, takže to bylo naprosto bez problémů. Co se týká toho nabízení, je tam něco, na co si dát pozor? Když tam přijdou turisté, tak přece jenom je typické u toho pobřeží, že se vždycky sesypou nějací v úvozovkách divní lidé a nabízejí kde co. No, tak my jsme se s tím moc nesetkali. Ono asi já to nazírám trošku optikou toho, že jsme strávili taky dlouhý čas v sousední Albánii a tam už třeba takové věci stávají. Oproti té Albánii třeba je Černá Hora naprosto evropská země, kde fakt mě nenapadá nic, na co by si člověk měl jakoby nějak výrazně dávat pozor. Možná na ostatní turisty, aby byl nějaký kapsář. Prostě ty kapsáři můžou být všude, jak víme, že prostě nemusí to být zrovna Černohorec. Jako myslím si, že ty Černohorci spíš patří k těm hodně pohostinným balkánským národům. Když se tam člověk vlastně chce dostat po vlastní ose, jak dlouho to trvá? No, my jsme večer vyjeli, my jsme z Liberce, takže večer jsme vyjeli z Liberce ale my jsme se zastavovali v Srbsku. Takže šlo by to za noc a půl, no, tak za necelých 24 hodin určitě. Takže jste se asi střídali, předpokládám? No, samozřejmě. Jsou ještě nějaká další místa, která by stála za to vidět v Černé Hoře? Ona je sice malá, ale určitě to přece není jenom jedna zátoka. Já bych chtěla říct, že hlavní výhodou Černé Hory je to, že když se ubytujete na jednom místě, pokud jste tam teda autem, proto tam stojí za to jet tím autem, tak vlastně každý den, protože jak je to všechno blízko, tak každý den můžete udělat nějaký výlet na nějaký místo, já hned vyjmenuju ty nejzajímavější. Ještě se stihnete vykoupat a vlastně můžete být v podstatě na jednom místě. A to si myslím, a poznáte, dá se říct, velkou část Černé Hory. A to si myslím, že je její obrovská výhoda pro ty, kdo se nechtějí třeba jenom válet na té pláži. Hodně zajímavý je jih Černé Hory, který vlastně sousedí už s Albánií. Tam je taková, což je rarita, teda u toho jadranského pobřeží, 13 km dlouhá písečná pláž z bílého písku, je velice krásná, je to prostě, má to trošičku náladu i tady Baltu, jak známe z Německa. Jak se jmenuje ta pláž? Ta pláž se nachází u města Ulcin a jmenuje se Velká Ulcinská pláž. A jenom kdyby to třeba chtěl někdo vidět na internetu. Ulcin, a píše se to hrozně těžce. Ulcin. A to město Ulcin je taky zajímavý, protože to je bývalý pirátský hnízdo. Ono to je takový město přilepený vysoko na skalním útesu, jaksi nad zátokou. A oni ve středověku, Turci, když na tu Černou Horu nemohli jinak, tak podporovali piráty z Afriky, kteří tam teda brousili to moře a tady v tom Ulcini měli základnu, tam dokonce prodávali otroky z Afriky už tehdy, což se asi málo ví. No a to město je nádherný, byť taky poničený tím zemětřesením, tak to bych třeba rozhodně doporučila za návštěvu. A další město, zhruba v prostředku teda toho pobřeží, je městečko Bar, jmenuje se podobně jako italský Bari, což není náhodou, protože leží přímo naproti a tradičně tam ta námořní doprava funguje. A tam to už je takový hodně muslimský město, protože na tom jihu ty Černé Hory přece jenom už ten turecký vliv byl větší. A je tam nádherný, vlastně takový skanzen bych řekla,
protože to staré město Bar vylítlo do povětří, když Turci odtamtud byli nuceni odejít, tak to prostě vyhodili nějaký ten sklad, jak se nemůžu vzpomenout na slovo, výbušnin. No, takže jsou to rozvaliny, ale z těch rozvalin je vidět, jak ty domy vypadaly. Díváte se na mešity, které to staré město obklopují, takže i to je strašně zajímavý. Tohle to je co? Tohle je taky taková raritka, ale tam se, nevím jak dneska, ale myslím, že ještě dneska se stále ještě nedostanete. A pokud ano, tak potřebujete teda dost peněz, i když to vypadá jako taková výspa. Je to bývalá vesnice rybářská, jmenuje se Svatý Štefan. A za Jugoslávie se bylo rozhodnuto, že tahle ta bývalá rybářská vesnice, kde se žilo hrozně těžce, vidět, jak ty kamenné domky jsou prostě to, že bude přestavěna na velký hotel, reprezentativní pro jugoslávskou špičku, politickou i jinou, ale i pro zahraniční významný hosty. Takže vlastně celý ten ostrůvek se stal hotelem. No, ale v 90. letech se to vyměnilo majitele několikrát a v současné době je to zavřený a opravuje to nějaká hongkongská společnost. Takže až to opraví, tak myslím, že na to málo kdo z Evropy bude mít, aby si tam teda do tohoto hotelu města zajel. A z druhé strany je pláž, předpokládám. Ne, z druhé strany jsou taky takovýhle skály. Ono to je takový skální ostrov, který jako neuměl využít nikdo jiný než teda místní rybáři. Ty hezký pláže jsou tady na tom umělým náspu, který spojuje vlastně ten ostrovek s pevninou. Jsou tam ještě nějaká další zajímavá místa, třeba kromě moře, třeba jezera? Jste mi hezky napověděl. Leží tam, nebo Černá Hora se s Albánií dělí o největší jezero na Balkáně, o Skaderské jezero. To je krásný jezero položený vlastně v klínu hor, teď se na něj díváme. Já jsem původně myslel, že je to snad i moře, tak tohle je to jezero. Je to jezero, není to moře. Je tam krásně sladká voda, což je někdy i úleva po tom moři se vykopat ve sladké vodě. Je tam asi 33 ostrůvků, před chvilkou jsme se dívali na jeden z nich. Ten ostrůvek býval takovým vězením, ale traduje se, že je jenom vězením pro neplavce, protože to hlídal jeden strážce. A říká se, že když mu nějaký vězeň uplaval, že teda musel odsedět zbytek trestu za něj, ale to si myslím, že jsou jen takové legendy. My jsme tam byli na podzim, to znamená, že to jezero mělo nejnižší možný stav vody, takže se tam na tu volnou hladinu, ty výletní plavby, jsme se tam proplejtali takovým vlastně rákosíma, takovýma bažinama. Čím je to způsobeno? Takže po létě trošku vyschne? No, hlavně ty přítoky, které ho napájejí, vlastně z těch hor jsou skoro suchý. Ale přitom odtok to má stálý. Takže tím pádem ta hladina hodně kolísá. Mimochodem to dno toho Skadarského jezera je několik desítek metrů pod mořskou hladinou, takže je to vlastně i jedna z nejvýznamnějších kryptorepresí v Evropě, což ale z lodičky nevidíte a samozřejmě neposoudíte. My jsme tam byli s Rusama na tom Skadarském jezeru a nikdy na to asi nezapomenu. Já bych asi měla osvětlit, že do té Černé hory, v té Černé hoře potkáte opravdu mimořádně velké množství ruských rekreantů, výletníků, ale taky obchodníků. Takže to jsou takové Karlovy Vary? Dá se říct, ale ve velkým, protože oni tam i skupují nemovitosti a taky ve velkým. A nejenom nemovitosti, ale vlastně dokonce i půdu. No, protože ono to je prostě pro ně jedno z nejbližších pobřeží, když teda vynecháme Oděsu. A jedno z nejsnáze dostupných a navíc to tam legislativa dovoluje. Takže my jsme tam třeba byli svědky, že celý jeden kopec, který byl úplně holej, tak před 2 lety tam začali stavět takový, ale opravdu výstavní domy. A ta naše paní domácí nám říká, no to koupili všechno Rusové, to prostě ty si tam staví celou svoji vesnici. A shodou okolností po 2 letech jsme dneska letos tím stejným místem projížděli, už to bylo hotové a opravdu to je uzavřená. Ta vesnice úplně vlastně cizoredá na tom černohorském pobřeží, ale úplně svoje, úplně uzavřená. Takže těch Rusů je tam opravdu velké množství. To znamená, že třeba ta legislativa tam nefunguje tak, že by tam byla nějaká ochrana přírody, že prostě oni zastaví v podstatě, co se dá? Takhle bych to neřekla, protože je tam několik národních parků, o tu přírodu, o tu, která je opravdu cenná, se starají. Tam v tomhletom ohledu nejsou nějak pozadu za Evropou. Tam to je spíš o tom, že prostě když jsou ty volné pozemky, které vlastně nejsou nějak přírodovědně cenný nebo krajině, tak tam je to zatím hodně divoký. Mně napadla ještě jedna otázka v souvislosti s tím jezerem. Vy jste říkala, že má v podstatě stálý odtok, ale já jsem si to tak zkusil představit, pokud je pod hladinou moře, tak kam ta voda teče?
Do kopce asi... Teď mi teda kladete záludný geologické otázky. Z vlastní zkušenosti a na vlastní oči vím, že z toho Skadarského jezera vytýkají asi 3 řeky a předpokládám tedy, že to Skadarské jezero je ta hladina, nikoli to dno, že je v takový nadmořský výšce, že to ten spád má. Mimochodem ty řeky se vlévají už na albánské straně, tvoří tam takový meandry, to je docela pěkný. Jsou tam ještě nějaké další přírodní útvary, které stojí za to vidět? No tak ona celá příroda Černé hory je jeden obrovský přírodní útvar. Já bych ještě se možná na malinkou chviličku vrátila k tomu Skadarskému jezeru, protože u něj není zajímavý jenom to jezero, jenom ta hladina obrovská, ale vlastně celý údolí říčky, která, teď ne, jestli to řeknu dobře, jmenuje se Cernověčica, nebo tak nějak, radši to tak zašumluju, která to Skadar, jedna z těch říček, která ten Skadar napájí, a to údolí tyhle říčky například je jedno, já bych řekla, z nejkrásnějších v Evropě, který jsem viděla, protože zase ta silnička, tou se dá vystoupit hluboko, vysoko na tu říčku, pak sklesat až k té říčce, meandruje velice hezky. Dá se tam třeba koupat v tom jezeře? Dá. A ono to je taky součástí toho programu, který těch výletů na lodičkách, který jsou teda, říkám, organizovaný pro ty Rusy a ten výlet na té lodičce vlastně nemá jiný program než popíjení vína. Mimochodem teda černohorský víno je dobrý, pojídání pochoutek připravených a potom ty, co se tak nenamažou, tak si z té loďky můžou i skočit do vody a vykoupat se. A jinak je tam hodně ryb taky. Když jste mluvila o tom víně, co bychom tam měli ochutnat, kromě vína? Raki, což je pálenka, která je všude na Balkáně a která, myslím si, že určitě nesklame. Potom blíž k té Albánii už se dá koupit i uzo, což je vlastně spíš řecká pálenka, taky velice dobrá. Zajímavé je, že třeba u té rakie jsme se mnohokrát spletli, když jsme si kupovali od místních, ty domácí, doma vypálený rakie, tak třeba nebyly kolikrát dobrý. U toho uza jsme se nespletli nikdy, tam asi, já nevím, ten postup výroby je patrně jako jednodušší. No a z toho jídla, oni tam nemají jako vyloženě Černohorci nějaký vyhlášený speciality. Hodně se tam jedí ryby, protože pochopitelně jedna vzhledem k pobřeží, ale i třeba na tom Skadaru jich je hodně. Ale ty jsou tam, jak už to bývá, tak v těch oblastech přímořských, tak tam jsou drahý. Což teda nevím proč, ale jsou. Řekla bych, že to je třeba zrovna ta Černá Hora spolu možná se Srbskem je jedna z těch zemí balkánských, kde zase na jídlo to není nějak výjimečný. Je tam spousta, jí se hodně oliv, protože olivy tam samozřejmě rostou, ale nějak si nemůžu vzpomenout na nic, co bych tam výjimečného ochutnala. Takhle to vypadá velkolepě. V podstatě vy jste se vždycky dostali takhle do hor pomocí auta, nebo jste museli i pěšky? Tak pěšky jsme šli taky, ale ne protože bychom museli, ale protože jsme chtěli. Dají se třeba v Durmitoru se dají podnikat pěkný výlety, ty cesty tam jsou značený. Dneska už i v Čechách se dají koupit průvodce po horách Černé Hory, které jsou velice podrobný a ty treky tam jsou pěkný. My, protože jsme sebou měli teda tehdy 4letýho syna, tak jako to na nějaké velké putování po těch horách nebylo, spíš jsme takový kratší výpady. Ale prostě pro turisty, pro vysokohorský turisty ta Černá Hora je nádherná, ale já si myslím, že už ji Češi objevili v tomhletom ohledu. Ještě mě napadají takové typické turistické informace, přece jenom tahle země není v Evropské unii. Jak je to vůbec s dostupností jejich měny? Přece jenom není asi úplně obvyklá. No, je to nejobvyklejší možná. V Černé Hoře se platí eurama. Oni nejsou členy Evropské unie, oni nejsou, ani já nejsem moc zběhlá v té ekonomii, ale oni nejsou jaksi v té rodině, jo, ale oni se prostě sami rozhodli, že chtějí euro, no tak mají euro. Takže tam přijedete s eurem, platíte eurem, pro turistu to má ten dopad, že vlastně nejmenší jednotka tím pádem je to 1 euro. Nic pod 1 euro neexistuje, ani zmrzlina, takže když to přepočítáte potom takže na naše peníze... Takže tam centy vlastně ani nepoužívají? Jako třeba v obchodech, v samoobsluhách jsou vyznačený jako na cenovce, ale v zásadě se na ně nehraje. No. K tomu se ještě vrátíme, mě zaujal tenhle obrázek. To je pravoslavný klášter Ostrog
je takhle nádherně vysekaný ve skále, vlastně nějakých 700 metrů vysoko nad hlubokým údolím, je to už kousek od hranice s Bosnou a Hercegovinou. Těch klášterů v Černé Hoře není nějak převratně mnoho, třeba Makedonie na ně daleko vyhlášenější, a když už jsou, tak jsou takovýhle nádherní a navíc funkční. Tam všude ti mniši dosud žijí, ten je navíc poutní. A mě třeba zaujalo, kolik mladých lidí tam vystoupalo pěšky, ti, kteří si to chtěli jak si stížit, tak dokonce bosky vlastně z toho údolí, což je půldenní výšlap a v těch vedrech jako poměrně úctyhodný. No, ty lidi tam přijdou, v podstatě ten klášter jim nabídne přikrývku, karimatku, to tam je připravený pro ty nocležníky, oni tam stráví noc, dostanou tam najíst, pomodlí se a pak jdou zase dolů. Funguje to tam a dokonce mám informace, že snad v tom Ostrogu by měl působit jeden český mnich a rozhodně, když jsme viděli předtím obrázky z jiného kláštera, to bylo v Cetyně, tak tam dlouhá léta jeden český mnich Kosma působil. Já se vrátím ještě... Myslím, ale současný. Jako. Ano. Já se vrátím k té měně. Takže to tam funguje i tím způsobem, že když by někdo chtěl si třeba vybrat peníze z bankomatu, tak jsou tam eura. No. A já jsem to vybírala z bankomatu bez problému. Takže oni to vlastně nemají oficiálně, ale platí. Ne, oni to oficiálně mají, abychom se nepletli, jo. Oni to je jejich oficiální měna, oni žádnou jinou nemají. Akorát, že není, já prostě neznám přesně to slovo, není v té eurozóně v tom smyslu, že by prostě byla svázaná tak, jak je třeba euro. Nevím přesně jak, je to v podstatě jejich oficiální měna, byť neschválená Evropskou unii, takhle bych to asi řekla. No. Takže vůbec jejich vlastní peníze se už nepoužívají vůbec? Ne, tam žádný jiný nejsou. A co je k tomu vedlo? Turismus. Ne, já opravdu nevím, co je k tomu vedlo, to asi by bylo na dlouhý diskuze a s největší pravděpodobností budou souviset s odtržením od Srbska, ke kterému došlo ohromně pozdě. Ta Černá Hora vlastně si, dá se říct v uvozovkách, protrpěla všechny sankce, které po balkánských válkách na Srbsko byly uvalený. A trpěla tak dlouho, až teda se referendem rozhodli, že od toho Srbska půjdou. A zřejmě si teda nechtěli nechat srbský peníze, tak asi bylo nejjednodušší jít po těch evropských. Jaká je tam vůbec atmosféra mezi lidmi? Přece jenom ta bývalá Jugoslávie tak si prošla lecčím, vy jste vlastně to teď zmínila. No, i ty známky jsou možná cítit i trochu v Chorvatsku. Je tam třeba někde nebezpečno, kam se nesmí? V Černé Hoře ne. Možná až na ty oblasti, které v podstatě téměř sousedí s Kosovem, a potom na některé oblasti, které vlastně tvoří ty horské oblasti, které tvoří hranici s Albánií. Ale to jsou takové nebezpečenství, hlavně s tou Albánií, které jsou spíš teoretické. Jako ono je spíš o to, že ty hory už v těchto místech jsou tak pustý, že když se vám něco stane, tak se nikam nedovoláte. My jsme byli v Albánii nedaleko právě hranice s Černou Horou a tam postavili vysílač na mobilní telefon. 3 měsíce předtím, než my jsme se tam dostali. Takže jinak to bylo absolutně odříznutý od světa a jinak tam jako žádný bandy loupeživý nebo tak to jsem ani nemyslel. Takového tam není. A co se týče takových pozůstatků válečných a na ten balkánský konflikt, tak mnohem víc jich je třeba v té Bosně. Ty Černý hoře to víceméně vyhnulo. Tam spadly asi dva nějaký bomby nebo co, ale úplně náhodou, protože se někdo netrefil. A jinak v Černý hoře jako takový se nebojovalo. Tam oni chtěli od Srbska, protože... typický obrázek příchodu. Ano, nové doby. Ale oni ty domy nejsou moc starý, oni tak vypadají, ale tady vidíte vedle třeba pobořelou tu zeď, to je z toho zemětřesení v roce 79. Něco opravili, něco prostě už ani neopravujou a prostě samozřejmě, protože veškeré technologie, které my známe, jako je internet, mobilní telefonování, bankomaty, jak jste zmínil, to všechno v té Černé Hoře naprosto běžně je. Pak už mě napadá jenom lékařská péče. My jsme ji naštěstí nevyzkoušeli, ale zase na tom pobřeží naprosto standardní. Něco jiného je ze vnitrozemí, protože tam ty vzdálenosti a ta dostupnost, tam to riziko plyne z té odříznutosti, nikoli z toho, že by byli nějak zaostalí. A možná ještě na závěr, my hodně jezdíme do Chorvatska jako Češi. Proč bychom měli do Černé Hory, co nabízí navíc, nebo v čem je jiná? To pobřeží je divočejší. Ty útesy, které leckdy spadají do moře, tak jsou prostě velkolepější. Příroda, si myslím, tím pádem je krásnější. No a jestli si můžu tvrdit, když já o Chorvatsko mám hrozně ráda, jezdím tam strašně často, tak ty Černohorci jsou srdečnější, jsou otevřenější
A když to řeknu úplně natvrdo, tak oni zase tak strašně nechtějí na těch turistech vydělávat. Ty Chorvati, alespoň na pobřeží, už opravdu v podstatě nedělají nic jiného. Ti Černohorci, ještě se tam opravdu setkáte s tím, že je to dobře, že jste přijeli a jste z Česka, no my jsme z Česko sledovali, jako my vám držíme palce. Jsou srdečnější, bych řekla o něco. A jsou tam jiný památky, protože v Chorvatsku na muslimský živel nenarazíte. V té jižní části Černé Hory už ano. Už to vlastně se blíží k tomu orientu a je to znát nejen z toho, že tam potkáte mešitu, třeba v tom Ulcini i zahalený ženy, že tam prostě ten orient už vystrkuje drápky trošku. Tohle je typický obrázek? Jsou tam takhle to prázdné není právě pláže? typický obrázek, to je jednak ta jediná pláž Ulcinská, když jsme o tom mluvili, ta písečná. Je to typický podzimní obrázek a proto vřele doporučuji vydat se tam na podzim, kde je tam nádherný teploučko. Ale právě takhle máte už ty pláže pro sebe. No. Takže v podstatě samá pozitiva. Takže vám děkuji, že jste nám představila Černou Horu, je to určitě země, která stojí za to. Takže ještě jednou díky. Mým hostem byla Jana Patková z libereckého čtvrtletníku Véčko. Takže nashledanou, možná, že se zase někdy uvidíme. No a s vámi diváky se loučím a těším se zase někdy příště. Nashledanou. Sestavím si program jen těch kanálů, který mě zajímají. Neuteče mi žádný díl oblíbeného seriálu a když mě zajímá něco konkrétního, jednoduše si to najdu. Já totiž přepínám s programy TV.cz. Přepínejte i vy.